My ženský jsme uspůsobení trošku jinak od mužů, takže muži berou tyhle ty věci daleko osobněji a daleko jinak. Sledujete Petra Show. Ahoj milí diváci Petra Show, my vás zdravíme. Dneska nám to trošičku fouká, ale my určitě neodletíme. Mým dnešním hostem je vzácná, silná, usměvavá žena Vendula Pitzingerová. Ahoj Vendy. Ahoj. Ty se tak jako rozesmálo. No jako, kde bereš, že by ženský měli uletět? Víc, jako. No tak, není sezóna. Není ještě, je pravda, bude až za půl roku, takže... Vendy, my víme, že ty seš v očekávání. To ví všichni, viď? Nebo to ještě všichni neví? To já nevím, jako asi jo. Jak, tak v očekávání je celá naše rodina, tak jsem zvědavá. Jak dlouho ještě? Ještě měsíc a půl a... To už jenom takhle? No, už je to jenom chvilka. Ty nemáš vůbec žádný břicho? Už je to za rohem, no zaplať pambuch. Jako. Můžu si šáhnout? Ty no, si můžeš to pravý. Si, můžeš si, můžeš přátelé, si sahnout, je to pravý, jako, šáhla jsem si. Ježiš. Bacha, bys to nechytlo, ale znáš to. No to mě to nechytne, ale... No tak to je kousíček, to je, co by kamenem dohodil. No, je to chvilka, no, je to 13. října. 13. října, to je bláho, tak budeš 13. října. 13. října v roce 95 byla premiéra Drákuly světová. Byl úplně poprvé uvedený Drákula na scénu a já jsem byla na premiéře a byla jsem těhotná s Klárou. Opravdu? Jo, měla jsem břicho. A neméně zajímavé je, že můj manžel nynější se narodil 13. října. No ne. Počkej, Pepa? Mm-hmm. Se narodil... No počkej, Pepa, tak asi jiný už mi to dítě neudělá, že? To jako... No počkej, to neříkej, jako to nikdy nevíš, jako jo. Že z těch manželů, že jo, to jako není reálně možný, že jo. Ale no, 13. října, tak to je takový jako mystický datum, tak no doufám, jo. že tenhle ten deadline pro mě bude vlastně reálný, že jo, protože stát se může cokoliv. Budeš rodit klasicky nebo císařem? Císařem a to už je takový můj evergreen taky, takže se to dám po třetí, ono už to v podstatě jinak nejde, tak jsme všichni na tu chvíli připraveni. Ježiš, tak to je hezký, tak to potom, až budeš mít tu jizvičku, tak přijď za mnou, já ti budu laserovat, aby tam nebyla vůbec vidět. No víš co, ono už bude po třetí, takže oni vždycky tu starou vemo vyhodějí, takže... Zase budeš mít krásně stažený pěkný břicho. Rovnou přijde plastický chirurg, rozumím, ten ti musí jako spravit břicho a strčit tam ten břišní pekáč, víš, pod to ještě jako no. To neděláte vy ještě, to my neděláme, my ho jenom pořád rozpouštíme a snažíme se. Ty potom potřeba ty buchty, víš, strčit. Tak, ale ty jsi krásná ženská. Že by to bylo dva v jednom rovnou, rozumíš, už jsi jako jednou připravená. A tak zkusím mluvit, to by třeba už to udělali. No takový ten výlisek, víš, tak. Ty jsi říkala, že byla premiéra Drákuly, je to nějaká takový hozený oslí můstek, že to bude chlapeček? Nebo to jenom Drákulovi, v tom vidím? V Drákulovi ten příběh vlastně skýtá, jako bylo symbolizoval pro naši rodinu určitě hodně. Mm-hmm. Myslím si, že to asi nemá nic společného s tím, že chlapec a tam vlastně se taky, že začíná, celý Drákula vlastně začíná, že porodem v podstatě, jako v té první části. Takže vlastně se ani nevědomuji, co se tenkrát narodilo, ale myslím, že v textu písně je tak sakra, kde mám syna, takže asi to byl, určitě kluk, ale já nechci naznačovat pohlaví, protože ale jako kdyby se jednalo, že se ptá na jména, tak to Josefína. Ano. Uvidíme. Josefína, tak už jste se shodli. No. Já Josef tam chce ještě vrazit nějaký prostřední jméno, ale to jako že by měli dvě. Já jsem říkala, že pak jako když někdo podepisuje, víš, jako, tak je to hrozně hrozně dlouhý. Alexandra Pitzingerová. Jakub jsem chtěla, aby se jmenoval Jan Jakub, ale pak jsem si říkala Jan Jakub Ryba, hudební skladatel, prostě spáchal sebevraždu, to ne, to je to. A víš, pak se v tom jako, životě ty věci stanou zvláštní. Nicméně jsem ráda, že jenom Jakub a i on teďka, protože jsem byl pro občanský průkaz a podepsal se Tiskace Svoboda, jako, tak to jsem taky teda, mě dneska neučej psacím písmem, jo. Takže on se podepsal Svoboda, pak jsem na to koukal na té občance, je to teda zvláštní. No, a nechali ho, jo? No nechali, no, protože dneska děti už v podstatě opravdu tě učej. To je pravda. Ne vázané písmo, že vázané písmo si myslím, že má i dobrý vliv jako na různý součinnosti mozku, ale nevím, jako na motoriku, na tyhle věci, ale učí opravdu děti tiskat se. To já vím, já jsem to i probírala. Takže nevím, jak tohle to dítě moje, jako až půjde do školy, jak bude psát, jo. To už psát vůbec třeba nebude, dítě. Že jo. No tohle dítě, no. Jo, Kuba už umí. Teďka si vím, že to je všechno jako po 15 letech, jako co se bude dít, že jo, to nikdo v podstatě neví, no.
A co bude možný ve vašem oboru? Rozumíš? No to bude, za 15 let, ty bláho. Normálně to přijdeš, my ti uděláme pekáč 3D, na zádech budeš. My ti uděláme 3D rty, pekáč na zádech, i prsa na zádech si budeš moc uplácat. No tak no. To mám teďka, víš, když se nám pod prsenku říkám prsa na zádech, co jsem něco přibrala, takže to bych úplně nechtěla, to bych jako ne, to ne. Kolik jsi přibrala? Ne, 6 nic, kilo jenom. Nic, 6 kilo. Já to na tobě vidím. A z toho 2 kila váží ten mikrofon. No. Já mám za ty prsa, ty mají víc než 2 kila. Ty prsa taky. Budeš kojit. No budu se snažit, já jsem kojila Kubu jako dlouho, roka půl, takže uvidím. Co je teď novýho v kapce naděje? Koukám, sleduju tě bedlivě na Instagramu a vidím, jak chodíš po porodnicích. Jezdím nejenom po porodnicích, po nemocnicích. Jak říkala moje babička, chci si udělat fóra, takže potřebuju to všechno dohnat, protože kapka naděje vlastně dneska obsluhuje víc než 45 nemocnic v celé České republice. To znamená, že toho ježdění a té práce je hodně. A nás zabrzdil ten koronavir, že ty přístroje nám nebyly dodány, protože většina těch přístrojů se vyrábí někde samozřejmě v Číně. Ano. Takže nebyly. To teďka všechno to doháním, takže příští týden ještě jdu do Strakonic a do Zlína a tak vlakem. Jo, no to je lepší, ne, neřídit teďko v tomhle stavu. No, neříte, no. Vždycky jezdili vlakem, že si dáme víno, že teďka tam nic nedám, no, že tak, v tom vlaku, no. Tak a to nepiješ vůbec? A mě to, jak vůbec mi to jako nic neříká, vůbec mi to nic neříká. Mám, existují, to jsem zjistila, co o nápoju existuje bez alkoholu. Viď. To je neuvěřitelný, ale na mojí žáhu to má stejný účinek, jako kdyby ten alkohol byl, takže se tomu vyhnu. No alkohol nemá jako smysl konzumovat po troškách, že to je nejlepší. No a počkej, já o tobě vím, že ty jsi ale vášnivá kuřečka, to je elektronický cigarety, tak jak jsi to vyřešila? Existují věci vlastně bez tabáku, tím pádem bez nikotinu, no, ale... Je to stejný jako s tou kávou bez kofeinu, prostě no. Ale ten čas přijde. Ty, vrátíme se ke kapce. Vášnivá kuřačka, to teda není moc dobrý, to byste možná měli vystřihnout. Ne, to nevystřihuji, to je právě dobrý, ono to vypadá hezky. To vypadá moc hezky, jsem vášnivá kuřačka. No. Tak my to máme trošku laděný, jako takže je to v pohodě. Jo. Hele, a když se vrátím k té kapce naděje, tak 45 nemocnic, říkala. No, víc než 45 nemocnic, no, po celé České republice. Jak máš velký tým lidí? Malej, mám tam tři lidi. To všechno lidi. Takhle krásně zvládá. Já myslím, že to jako obsahneme. A hlavní je, že ta práce nás baví. Když se zatím ohlídnu, dneska jsem zrovna v jednom rozhovoru o tom mluvila, že to je opravdu 20 let, co funguje Kapka naděje. Jsme začali v roce 2000. A když se zatím ohlídnete, tak přes 200 milionů rozdaných po nemocnicích a různých psychosociálních programů pomocí, ozdravných pobytů a vůbec jako všech těch příběhů. Je to neskutečný, že tohle všechno dokázal rozpoutat osud jedný malý čtyřletý holky, je až zázrak. Takže asi právě bych na to měla být pyšná, když to moc neuvědomuji, já teda ten člověk nejsem, ale jsem ráda, že za tu dobu se vyměnil několikrát samozřejmě tým a teďka mám tým mladých lidí, který mají nápady, který opravdu krásně, který krásně fungují, tak jsem spokojená. To je paráda úplně a ta vaše práce je neskutečně záslužná. A když já vidím a měla jsem tu čest vlastně být s tebou v Motole na Velikonoce a to prostě člověku úplně až srdce, jak bych řekla, ústrné, protože to je něco neskutečného. A teda, jak ty umíš mluvit s dětma, to je takováhle ženská, jo, si takhle myslíte, taková držka, ale ze své podstatě, když si přijde. Počkej, někdy děti se mě boje, ale jako někdy, ne, to, je, hele, to je sázka do loterie. Ale jenom když děláš čerta, boje, jinak ne. Jako... Jo, to je pravda, ale čert jsem radši, víš co. Jo, ale Vendula prostě přijde na pokoj k těm dětem. A to jste, v životě podle mě si tě nikdo takhle nemohl vidět. Nebo Pepa tě takhle vidí. Hrozně důležitá, to byste se museli zeptat jeho, to nevím teď úplně přesně, ale teď vidí hormony spíš než mě. Ale myslím si, že je to všechno o komunikaci. Je to o komunikaci, je to o tom, jestli umíš komunikovat s dětma a nebo s těma rodičema, protože třeba někdo opravdu z té situace je velice zaskočen, to znamená, že dochází, že jsou introvertní a tak dále, že někdy to navázat tu komunikaci je těžký, někdo potom samozřejmě je daleko otevřenější, je to případ od případu a samozřejmě, že tam u těch lidí hraje obrovskou roli psychika. To je jasný. Můžu se tě zeptat, jaká jsi byla ty, když tě onemocněla dcerka? Byla jsi spíš byla introvertní já? nebo spíš to potřebovala komunikovat? Hele, já jsem... Někdy introvert, někdy extrovert. Já to mám jako úplně zvláštně. Ale určitě
ten nezdar, myslím si, že to, ta komunikace je určitě pro toho člověka, který mu se takovýhle věci stanou, terapeutická, to za prvé. Za druhý mě to dovedlo, dovedlo mě to k této cestě kapky naděje a já jsem vlastně žila v tom Motole 2,5 roku, si myslím. Hmm. A bylo to tak, že jsem to brala jako nějaký skautský tábor a chovala jsem se tam jak doma. A že Klára jezdila na koloběžce, ty se doktor vždycky na mě koukali, ne? Já jsem za ní lítala s tou kapačkou, a ta jezdila na koloběžce. Prostě snažila jsem se, když jí bylo dobře, snažila jsem se fungovat úplně normálně, tak si myslím, že to má být, jo, protože to byly vlastně půlka jejího života, poslední někdy hezky strávený chvíle. No a pro celou tu rodinu to byl samozřejmě obrovský zásah a jak víme, my ženský jsme uspůsobení trošku jinak od mužů, takže muži berou tyhle ty věci daleko osobněji a daleko jinak. Hůř se s nima vyrovnávají a samozřejmě, že pak v té rodině může docházet, když je tam špatná komunikace, k nějakým problémům. Jsi to chytla za neskutečně dobrý konec. Já tě za to hrozně obdivuju a myslím si, že nejsem sama, že si rozjela... Jsi to chytla za začátek. Za začátek a pořád to táhneš krásně dál. A já jsem teď viděla, že ty budeš, nebo už děláte jako kapka naděje, nějaké dárkové předměty, které si třeba, já jako firma Petra Klinik můžu pro svoje klienty zakoupit třeba můžeš, na Vánoce nebo jen to tak. To jsou takový, já myslím, že čokolády a nějaký prosecco je tam a tak, a tam jsou obrázky, které namalovaly slavné osobnosti. Je to taková kolekce jako hezký vánoční dárek. Ale teda my už myslíme na Vánoce. Tak on se za chvilku ty porodíš, že jo, než se otočíš, než se rozkojíš. No a hned je vánoční koncert, jo, no. Vánoční koncert bude kdy? Taky v prosinci, no, myslím, že 19 nebo 21. To si vezmeš takže... malýho sebou a budeš ho tam kojit. Hele, to já vůbec uvidím, ale já si pamatuju, že když jsem měla Kubu malýho, tak jsme dělali jsme koncert a nebyl vánoční, ale bylo to v rámci... Já myslím, že to budou nějakou diváci pamatovat, bylo to v rámci Vyvolených. To bylo něco tenkrát, jako byl Big Brother, tak byly Vyvolení. A bylo to takový reality show. A já jsem samozřejmě, když se stalo na to kojení, tak já jsem toho Kubu kojila. A měla jsem chůvu a já jsem šla za těma lidma do té vily. Jo, to si pamatuju. Tam se mi naschromáždilo to mlíko z toho ze všeho a tak jsem se musela to mlíko z toho zbavit. Tak jsem se tam ptala do režie, kam můžu jít si odsávat. Měla jsem odsávačku v kabelce, to je nejpotupnější věc na světě. Prostě odsávačka mateřského mlíka. Tak jsem si vlezla do té zpovědnice, ano, kam chodili se zpovídat tyhle ty lidi. A říkám, tak to je dobrý, tam byla taková kamera, jak jsem takhle sklopila tu kameru k zemi, začala jsem se odsávat to mlíko. No jo, ale pak když jsem odcházela s tou plnou lahví odsátýho mlíka, tak jsem zjistila, že okolo, že jsou ty skláči. Takže tam těch kamer nebyla jedna, ale bylo tam několik. Nepoužil jsem, že má možná dneska někdo hezký jako záznam, ale to strašně jako ženský prostě odsávačce. Opravdu, já si myslím, že já tohleto jsem vždycky ty muže svoje, jsem vždycky od toho, jako, nebo chci je od tohle toho držet. Protože pak jako, no jaký, proč pak ženská jako sexuální symbol zprostám v odsávačce, si myslím, že není nic moc teda. Tak a ti odsávají to mlíko oni sami? Ježišmarja, tak to už je opravdu jako, To je výborný, to je proti zánětu, rozumíš, ne? Já jsem si to nechutná, rozumíš, ne? Jako. Dobře. No, já jsem si to hodně stříhat tady v tom pozadu, ne, nebudeme, já si myslím, že bych to vůbec nestříhala. Vendy, a chodíš na nějaký třeba těhotenský cvičení? Ne. Vůbec? Ani na cvičení na balonech, ani na terapie, ani na přípravu k porodu, ani na kojící ligu. To nepotřebuješ. Ani nechodím, ani na nic nechodím, páč, už všechno vím. Tak, správně. A teď mi pověz, kočárek máš? Máš. Máš. A v krabici složený. Dneska se odveze tchýně, aby nebyl doma. Ano. A jinak mám všechny možné jako věci. Jsi i malovala, já jsem viděla, že jsi si koupila, mám to v nějaké krabici, vůbec ani nevím, některé věci, které slouží. Ale jediný, co je, takový velký slon. A jak jsme to přivezli, tak naši psi se na to vrhli, protože si mysleli, že to jsou jako hračky pro ně. Jo. No. A byli teda strašně zklamaný, že ne. Tak jsem zvědavá, tedy, jak budou koexistovat. A já mám ohrádku na dítě a tak, takže věřím, že se nějak shodnou. Na dítě máš ohrádku, psi můžou běhat volně. Psi můžou volně běhat. Ne. Ty máš velký psi, vy? No já mám Stafforda a Pitbulla máme. No. Ježiš, a nebojíš se? Ty zvířata jsou tak hrozně hodný a milý k lidem. Nemáš strach? Jedině, kdyby se mi narodil pitbull, tak bych měl strach, ale jako... A kočku máš taky, víš? Ne, kočku nemám. Jak to, že nemáš kočku? Už nemám dlouho kočku, protože mám dva psy, protože mám dva psy a měla jsem kočku, jmenovala se Gloom. A byl to Sphinx, taková ta nahatá kočka. Yeah. A byl trošku náročný na péči, protože třeba když bylo
takovýhle počasí jako dneska, tak jsem ráno musela namazat 50. Já se jsem musela vyčesávat. Aby ne, vyčesávat nemá chlupy. No to já vím právě. Ale taková ta egyptská kočka, jsem ho musela namazat 50, chudák on žloutnul vždycky. A třeba u nás je školka za rohem, jo. A školka šla na procházku s těma dětma a ten glum visel na tom plotě, že jo, žlutej celý, byl tak Číňan, byl strašný. Jakou měl původně barvu? Vůbec k Egyptu nebyl vůbec jako podobný, jako, no, původně byl takový jako tělovou barvu měl, chci říct. Tělovou barvu. A visel na tom plotě a ta paní učitelka, děti se ptají, co to je paní učitelko za zvířátko? A ona říká, nevím, a rozhodně na to nesahejte. Takže asi takhle vypadal. Ježiš, tak to je hezký. Hele, a já jsem si všimla ještě v loni teda, když ještě nebyla v požehnaném stavu, nebo ještě i letos vlastně, no. Ty chodíš na takový ty šílený treky, takový ty, jako, to vymyslel jsme, tvůj byli muž, jsme, nebo? Byli jsme, jo, letos jsme vlastně byli jsme na reunionu. Jsme že ano, jo. No, a to byla taková odpočinkovější, ne? No, to určitě, já jsem moře viděla 2.5 hodiny. A pak jsem tam šla jednou a byl nějaký šílený tajfun, takže to prostě... To... Ale krásný fotky jsi z toho měla. Já jsem si říkala, že na té pláži nikdo není, jo? Ale já jsem to musela využít, to jsem neměla jindy čas, jo? Protože můj muž to často vlak nejede, no, úplně. A vždycky na začátku, když jsme spolu jako chodili, tak to ještě jako tak nějaká postele, nějaký kus moře byl, ale teďka už to je bez kusu moře, bez postele, teďka už to je jenom těžká dřina, rozumíš? Jo, počkej, tak to musíš vysvětlit. Takže když jste spolu začali s Pepou chodit, tak to je normální, ne? No ne, tak to já vím, že postel a to, ale mě, když jste spolu začali chodit, tak ty si vůbec nevěděla, že jako je blázen do těchto treků. Já ho znám od 9 let, takže bohužel jsem na jeho výchovu neměla až úplně takový tohle, vliv, ale... To si mohla ovlivnit. Ale... kolik žele ty je mladší? 15 a půl, jo, jsem na to háklivá, dneska řekli v rádiu 16, vůbec, 15 a půl. Každopádně... Vypadá oči starší. No a on nevím, že to má špatný život, on jako stáhne rychle. No, tak to je jasný, no. A taky jsem mu nechala narůst fousy. No a v podstatě on má spousta koníčků, jako který má rád, který jako do kterých se začali jsme vlastně cestováním, čundrováním po České republice. To byl úplně začátek, do Brdu, to byl úplný začátek, pak jsme byli na Novém Zélandu a... Pak ho to chytlo. Tam jsme už jako byli v buši. Na tom Novém Zélandu. A to bylo strašně. Já jsem, abych usnula v tom spacáku, protože jsem nedokázala usnout jako venku ve spacáku. Já jsem se zavřít neurol, abych vůbec jako mohla fungovat. A on mě v noci budil, že jako světelkou nějaký skály, ne? Teďka světelkou, a já, ten neurol, tak asi vidět, že jdeš neurol, takže člověk úplně vyřízený, že? A já úplně, no pěkný. To tady. Potom jsme byli 5 dní, jsme byli v té buši, sešli jsme dolů. Jako jsme, že po 5 dnech, no tak prostě, že jako uzená. Měla jsem ještě takový trekový zelený šátek na hlavě. Vypadala jsem fakt, jako když jsem nemocná. A měli jsme za stěračem u auta, jsme měli cedulku od policie. Tam to asi není jako obvyklý, že někdo zůstane takhle, v buši nebo v horách. A že se máme zavolat na tu, že máme ohlásit na tu, na tu stanici policie. Když jsme tam zavolali, Josef tam volal a říká, jo, my jsme jako v pořádku. On říká, ne, my vás chceme vidět. A na Novém Zélandu jsou takový zvláštní lidi, vypadají zvláštně, většinou jsou jako tlustí, jako jo. Jsou takový, že třeba Češi jsou jako někdy Češky jako hezký, a to je takový jako... A přijedeme na tu policejní stanici, tam byl jediný hezký Novozélanděn, rozumíš, ten policajt, který měl takový rovný, že bílý zuby, nádherný, černý, takový stepilej, že jo. A on teďka na mě kouká, tam je očouzená, že jo, s tím šátkem na hlavu a on říká na mě, a co děláte vy, a já charitu. A to bylo prostě vypadalo, jak rozumíš, jak když nějakou velkou nabíračkou rozdávám někde potřebným polívku, no, to je strašný. Ale všechno jsme přežili a to, že se člověk za ty leta, co tohle to dělá nebo co trekuje, tak že se člověk v podstatě dostane na místa, na který by se nedostal, nebo by se tam dostal maximálně vrtulníkem, tak je to úžasný. No. Akorát to má jednu nevýhodu, že teda ne pro mě, pro manžela, že vždycky na ně musí počkat, jo, protože je hodně před tebou. No, je hodně přede mnou, no. Ale zase na druhou stranu mi říká, i když je s klukama, který mu stačí jako tempem, tak říká, ty jsi zase blázen, který všude vleze, jo. Takže třeba někdo už chytne paniku nebo se bojí, a mně se to teda ještě zatím, nestalo. To je to, že ti to takhle chytlo, nebo jsi už taky předtím, jako, než se poznala? No, na začátku jsem vůbec nevěděla, kudy jdu, že jsem nestačila dechem nic, že jo, to je jasný, ale... Ježišmarja, tak to bys řekl. Nějaký zprostý věc, vůbec ne, jako říkáš, to vůbec nejde. Jako, vůbec nejde, to nejde dobře si tě představit, jako. Co on si z toho dělá? Hrozně, a jednou teda to jsem chtěla, to bylo v Nepálu, a to už jsem fakt nemohla, jsme jako, nejdřív jsme vlezli na jednu stranu jako toho, a pak jsme šli k Everestu, došli jsme až do základního tábora, což je můj největší
což je můj nejvíc. Jo, a měla jsem mezi tím halucinace. Protože ta, Ježíš, jak to poznáš? No ta nemoc horská vlastně no. se projevuje tak, že můžeš zvracet, že ti můžeš jak odpadnout, že může blbě. A já jsem měla, jakože jsem napůl jenom spala v podstatě a zdály se mi jako divný sny. Takže třeba jo, jsem prodávala s Bohdalovou CDčka, jo, chápeš? Koho? Už to je prostě CDčka jsem prodávala s Bohdalovou. No ale koho jako, CDčka? To vůbec nevím, čí to byly, ale Rákosníček to nebyl prostě. Byly to jako nějaký divný CDčka. Potom jsem byla na svatbě paní Drtinový z DVTV a ta si brala teličku toho poslance. A vzali tak jako chápeš? Vzali se samozřejmě. Že... Pak jsem vás dojedem v sauně, to bylo docela dobrý, ale no, tak... jinak jako... Jinak, to byl dlouhej sen, viď? Jinak ty sny, jako a vím, že tam bylo, že strašně sněžilo, jsme neměli okno tam někde v té boudě, že to bylo opravdu šílený. A nemohla jsem, už někde jsme šli. A teďka jsem se vstekla, ne? A jsem se stala do nějakého křoví, tam byly bodláky, mě to bylo úplně jedno. Já jsem tam seděla, vstekla. A to je manžel, který je velký, tak najednou tam stál. Říká, takže já se počkám, až se vyvstekáš, jsem tam nahoře. Jako fakt. Třeba jsem se ty trekový hulky vzala, hele, to jsem tam byla hned. Já že se s nima ubila. Chtěla jsem ho pobodat. Yeah. A až porodíš, tak půjdete všichni tři? To si právě... Nebo čtyři, Kuba chodí nevím, taky, Kuba ne? chodí taky, ale to právě jsem říkala Josefovi, že by musel nosit to dítě v tom... Batohu. Batohu. A on mi říká, já mám 30 kg foťáku, mě už to dítě nemá kam vejít. Tak to foťáky vezmeš ty. Asi ponesu já, asi zřejmě, no, to určitě. Yeah. No tak to bude krásný, teda, kdy, kolika chcete začít, tak hnedka... Hele, já si myslím, že, víš to, doufám, že tam nebudu někde bloudit v 6. neděli v noční košili, mokrý, rozumíš, takže... Laktační psychózou, víš, tak věřím, že... Ne, ty si to ohlídáš, já věřím tomu, že ty si to ohlídáš. To neohlídat úplně nejde, bych řekla. No, vidím tvoje kérky tady, jo, různý. Ty by je odstraňujete, víte, ale já si je tam nechám, prosím. No ne, to si nech právě, chci vidět, kolik máš kérek na těle? Jedna, dva, asi pět nebo šest. Fakt tolik? Kde ještě? Na noze, na zádech mám, ale ještě chci nějakou samozřejmě. Jak to? Ale teda... Nikdy se mi jako nestalo, že by na mě někdo koukal, že mám, mám tetování. A když jsem měla úplně to první, co jsem si nechala udělat, když zemřela dcera, že nechala udělat na noze, tak jsme byli v Monte Carlo, byli jsme v Monaku, na Formuli 1. Uh-huh. A byli jsme v takové zvláštní společnosti, kde měli všichni ty modrý saka a zlatý knoflíky. A jak jsem přišla teda s tím tetováním na té noze, tak teda lec jaký pohled na tu nohu, na tu nohu sjel. Že tam to nebylo tam samozřejmě běžný, ta kritika nebo něco, že to jako běžný nebylo a že tam ta kritika nebo to zařazení se jako jinam, že to v nějakém druhu společnosti určitě funguje. A my jsme pak vrátili na svoje jachty, jak to bylo v pohodě. Já jsem si mohla odejít jako s tetováním, jak chci. A který bude další kam? Hele, nevím ještě. Chceme s kamarádkou nějaký jeden společný nápis. Tak uvidím. Hmm. Víš, to, no, musí, to být, to samozřejmě, nepovedlo, musí tak... to být samozřejmě na místě, který není trošku vidět. Odolává zemský přitažlivosti, že jo? Nedáš to na vnitřní stranu stehen, že jo? To je jako nesmysl, že jo? To mě zajímalo, který místo tam, to teda je, když jako... o tom tak jako fyziologicky přemýšlím. Záda jsou dobrý, veď, jako, ale okolo té páteře se taky rozpí, hlavu, veď, rozumíš? Jako... jako, no, to má Danulka, nevím, že to pavouka na hlavě. No, tak ten si to může dovolit, že jo? No, to má vlasy. To má vlasy. Zatím. Zatím. No, ještě jsme se, vrátíme se k těm dárečkům. Ta kapka naděje, jak jste teď mi ukazovali, to se mi hrozně líbí. A kde se to dá objednat normálně? Se na... potom dá u nás na internetu. Máme normálně e-shop. A máme jako e-shop s hezkýma věcma, protože jsme se, i když někdy ty věci nejsou úplně levný, já nechci, aby ty lidi to kupovali jenom proto, že musí, aby ty lidi ty věci užívali a aby se jim líbily. Hmm, aby z toho něco měli. Takový proseko od kapky naděje, přátelé. To ty furt mluvíš o alkoholu jenom z začátku. To jsem jako tě naučila, já jsem normálně, já bych si koupila čokoládu. Já jsem třeba mluvila o charitativních ponožkách, rozumíš? To taky máte. Máme počkej, ponožky, ale ponožky jsou... On nemá žádný dneska, ale právě proto bychom měla koupit hele, jako kamera mám taky ponožky. Ale tady Vojta Nouza kapela. Tak ono je asi 40 stupňů, že? Takže teďka ponožky tak nepřichází blbý, no. V úvahu. Počkej, a děláte i takový ty podkolenky? Oni jsou jako to takový ty dlouhý smokingový ponožky vlastně, ale podkolenky ještě neděláme. To zase jako je veselá školačka, to zase jako to nebudem dělat, jo. To je škoda, to byste možná měli, hele. Ale tolik zákazníků by asi nebylo. Tak Wendy, poslední otázka. Nějaký plán teďko, kromě toho, že budeš rodit, něco zajímavého, co chystáte? Nebo ty, chystáme ten vánoční koncert, tak ano. To je vždycky zajímavý plán. Ten bude kde? Bude se vysílat z televize Prima.
a budou lidi. Vysílat ze studia. No, my musíme být právě připraveni už po těch zkušenostech, které byly i na korona variantu. Mm. Takže to bude to z části. Bude to asi předpřipravený, já se na to těším, dělají to mladí lidi a dělají to úplně jinak. Takže to se na to moc těším. Jinak víš co, tak já nějak moc neplánuju a čekám, co přijde, tak uvidíme. Tak uvidíš. Barák už máš vymalovaný, většinou. Ne, právě, že to jsem vymalovala, jeden pokoj s kamarádkou, o víkendu malujeme celý patro, úplně mám z toho nervy. To je v tom stavu, prosím tě, nemaluju. Já nevím, že nebo mám v malíře, že jo, ale víš, jak Kubovi, protože mně přišlo jako, že dám děťátku pokoj, takže musím udělat i Kubovi. No tak to je jasný, no. No, tak ten se vybral černý nábytek, takže budeme mít černý pokoj. A ještě mi musí říct o Kuba. Kuba je zlatíčko, koukám, že s tebou všude chodí, teda na ty výlety, nebo víceméně. Jako víceméně s námi byl loni, ale to se jako nic moc. Střední škola a teďka je na brigádě, teďka zrovna si můžete, jestli mají dneska kaktusovou nebo vanilkovou. Jo, vlastně ano, ty prodáváš tu zmrzlinu, ty máš tu brigádu. Já ne, to točí on jako Kuba, já jsem se to chtěla zkusit, ale samozřejmě jsem se nepochopila, jak ten přístroj funguje. A takže Kuba tam točí zmrzku a od úterka už jde na střední školu, na veterinární obor, tak prvním rokem. Si přeju teda, aby opravdu děti chodily do školy. To jo, to si budeme přát všechny. Já ti strašně moc děkuju za tvůj rozhovor tady pro nás. A pojď je nejvyšší čas, jdeme dělat nějakou kosmetiku. Nemáš stejný lak na tom jako ty? Víš, jo, to nemáš, ty nemáš, ty musíš to taky sladit, vy. Takže přátelé, mým dnešním hostem byla skvělá ženská Vendula Pitzingerová, takže sdílejte, lajkujte, pište nám nějaké komentáře, mějte se krásně a nezapomeňte se kouknout na web Kapky naděje a nakoupit si už nějaký vánoční dárky, protože Vánoce tu budou za chvíli, viď? Snad se jich dožiju. Máš pečenou? No, já mám pečenou, já tady k vám půjdu zase na rohlíky. Přesně tak, vánoční večírek na terase bude. Miminkem. Vendulko, já mám pro tebe ještě dárek. Jako každýho dostáváš krásný z lásky trenýrky, který, nevím, jestli nejsou velký, jsou to L-ka, vidím, že ty by se vešla i do S, která je teda v 9. skoro 8. měsíci těhotenství. Vyrobeno v České republice, myslím, že se do toho dostanu. Jo, přesně, podporujeme Česko. I vy máte svoje vlastní trenýrky. Jo. Musíš se do nich oblíct večer a bez ničeho, jenom v těch trenkách se já mi vyfotili to na Instagram. Já myslím, že na to teďka nikdo zvědavej, jako jo, ale... Já myslím, že říkat, budou. Jsme nějaký malý L-ka, ne? Tak to jste podvodníci zase, že jo, samozřejmě. Ne, to normálně, přesně, to je na tebe, jako, a pak jsou někdy na nervě, pak lítají tady lepo sukce. To jsem to přehnala s těma L-kama, teda to jsem tě měla dát X-L-ka, když to tak vidím. Děkuju. Sledujete Petra Show.